Dobrý den, dneska jsme si pro vás připravili pokus na teploty tvar vody. Tady ten pokus je rozdělený do dvou částí. V první části si zkusíme za pomoci paska, čidla, teploměru změřit bod varu vody v naší nadmořské výšce a porovnáme ho ze stejným objemem vody, plus do toho dáme sůl, to znamená vytvoříme solný roztok a porovnáme tyto teploty, jestli se bude solný roztok vařit při menší teplotě než 100 stupňů nebo větší teplotě než 100 stupňů Celsia. To bude první část. Do půl litrové vody dáme teploměr, zapneme vařič. A sledujeme graf. Tak, vidíme, že se nám voda přibližuje k bodu varu. Když se podíváme na graf, jsme na nějakých 84 stupních, respektive 85. Tak, voda nám vře. Tak vidíme, že se nám teplota stabilizovala a následně si zkusíme maximální hodnotu vodu varu. Zaostříme a vidíme, že jsme se dostali na 98,25 stupňů Celsia při naší nadmořské výšce. Při tady tom je dobré například říct žákům, v jaké nadmořské výšce se nacházíme, když známe teplotu. Do stejné nádoby, jak při v minulém pokusu jsme si nalili opět půl litr studené vody a nasypeme do něj 100 gramů soli. Vložíme teploměr do solného roztoku, zapneme vařič a pojďme sledovat graf. Počkáme, až se na grafu teplota ustálí, ustálenou teplotu, poté zjistíme maximum. Vidíme 107,2 stupňů Celsia. Tak, v druhé části našeho videa budou žáci naší školy odhadovat teplotu vody a následně přesně změří tu teplotu vody a porovnají.